jsem proto velice ráda, že pan Peters byl tak laskavý a velice flexibilně byl ochotný přijmout naše pozvání a rychle sem k nám přijet a povědět nám něco o významu alejí pro turismus. Und wird auch ein Projekt vorstellen, die Allee touristisch nutzbar ist. A představí vám právě jeden projekt v rámci něhož ty aleje jsou zapojeny do toho cestovního ruchu. Ja, vielen Dank für die Einführung. Ich war vor einem Jahr auch in Ostrava, Já jsem před rokem byl v Ostravě a některé z vás si pamatuju, že jsem tam potkal na univerzitě. Und ich hatte damals über die Geschichte der Alleen gesprochen. Das war auch mal mein Thema meiner Doktorarbeit vor inzwischen mehr als 20 Jahren. Bylo to také tehdy před více už než 20 lety téma mojí diplomové práce. Ja, und heute würde ich daran anknüpfen und über das Thema Tourismus. A dnes na to navážu a pohovořím o tématu aleje a turistika. Ich würde zunächst mal ein paar Theorien und theoretische Grundlagen dazu darstellen und dann hauptsächlich Praxisbeispiele zeigen und zum Schluss ein Fazit. V krátkosti něco teoretického, potom se podíváme na příklady z praxe a nějaký závěr. Die ästhetische Bedeutung der Allee ist seit dem Barock bekannt. Das ist unter den Linden in Berlin. Ästhetická hodnota alejí je známa již od doby baroka. Tady vidíte krásnou lipovou alejnu v ulici Unter den Linden v Berlíně. Das Promenieren war die typische Art der Erholung. Když se tehdy vlastně lidé promenádovali touto ulicí, což patřilo k tehdejšímu zvyku a určitému typu odpočinku nebo rekreace. Und die Frage heute ist eben, welche Form des Tourismus eignen sich die Alleen heute? A teď je otázka, k jaké formě cestovního ruchu je možné využít ale v současné době. Ich spreche jetzt nicht über die Alleen in den Parkanlagen, wie sie auch hier auf Rügen bekannt sind, in Putbus zum Beispiel, sondern über die Alleen an den Straßen. Ale nebudu teď hovořit o alejích v parcích, jako třeba je tady na Rojeni, že v hodně v parcích je třeba v Putbusu a podobně, ale budu hovořit o alejích podél silnic. Man muss unterscheiden, ist die Allee sozusagen das Hauptthema eines Weges oder ist sie ein Begleitelement? Je potřeba se zeptat, zda ale je vlastně hlavním takovým tématem nebo aspektem té silnice, nebo zda je spíše doprovodným jenem. Ich zeige bei den Praxisbeispielen das Beispiel eines Alleengrundweges, den wir in Brandenburg konzipiert haben. Ja. My jsme v Brandenburg udělali takovou okružní cestu alejovou, já se k tomu potom dostanu. Im Allgemeinen ist die Allee aber einfach Bestandteil einer attraktiven Landschaft. Každopádně Allee je součást atraktivní krajiny. Und so kann man von, so haben viele Touristen ein Bild, das Bild einer Landschaft, zu der auch die Alleen gehören. A tak turisté právě jezdí za určitým charakteristickým krajinným rázem, k němuž patří aleje. Annette hatte schon das Beispiel Rügen genannt. A právě Rujana patří nebo má takovýto charakteristický krajinný ráz. Man könnte sicherlich noch ergänzen Mazure in Polen. Auch da verbinden viele Menschen die Alleen. A nebo také v Polsku, jak se bylo jmenováno, tam těch alejí mají také hodně. Das gilt aber auch für den Süden Schwedens. Ale třeba i na jihu Švédska. Wir kooperieren hier gerade mit einer Universität auch in der Erforschung der Alleenlandschaften dort. My tam také spolupracujeme s univerzitou na výzkumu a posuzování alejí ve Švédsku.
Und ja, das gilt auch für andere Räume in Europa, zum Beispiel die Toskana, wo bestimmte Pinienalleen typisch sind. A nebo také v Toskánsku jsou zase jiné charakteristické aleje, píniové aleje. Eine weitere wichtige Unterscheidung ist die Art des Verkehrsmittels, mit der man Alleen erlebt. Ist das eine Autoroute oder Fahrrad? Sind das Fahrradwege? Další otázkou, na kterou se můžeme zamyslet, je, zda alej, nebo jak alej zažíváme, z jakého dopravního prostředku, z auta nebo z kola. Vielleicht noch zu der Frage, warum finden wir Alleen schön? Možná ještě další otázka, proč vlastně máme Alleen jako krásné? Es gibt so etwas wie ein genetisch verankertes Programm in uns allen, was landschaftliche Schönheit angeht. Máme určité genetické dispozice, které nám říkají, co v krajině je krásné a co není. Es gibt so Kriterien wie Harmonie, Ordnung, Komplexität. Patří sem aspekty, jako je určitá harmonie, vyváženost, určitý pořádek nebo komplexita. Und das, was Alleen in der Landschaft attraktiv macht, ist, dass es diese rhythmische Bepflanzung, diese regelmäßige Bepflanzung, eine gewisse Struktur in die Landschaft einbringt. Alleen jsou zajímavé nebo krásné v krajině, zejména proto, že jsou rytmicky vystavěné a vytváří určitou takovou jednolitou rytmickou strukturu. Wenn ich mit Kollegen, auch mit Naturschützern, diskutiere über landschaftliche Schönheit, gibt es häufig die Meinung, das lässt sich nicht objektiv bewerten. Když hovořím někdy s kolegy, tak někteří mohou namítnout, že objektivně tu krásu není možné posoudit. Ich glaube nicht, dass das stimmt. Ale já si nemyslím, že to je pravda. Und es gibt diesen schönen Satz von Adorno, einem Philosophen. Existuje takový jeden hezký citát od filozofa Adorno. Er hat gesagt, es stimmt, dass vieles als schön aufgefasst werden kann, aber es stimmt auch, dass jeder von uns die Toskana schöner findet als die Umgebung von Gelsenkirchen. Že sice jako něco krásného se může pojímat každý člověk různě, ale přece jenom vždycky každý krajinu v Toskánsku bude považovat za krásnější než okolí města Gelsenkirchen. Was nicht gegen Gelsenkirchen spricht. Aber Gelsenkirchen ist das Ruhrgebiet und es ist eine sehr durchschnittliche Landschaft. Nic proti Gelsenkirchen, no, to určitě ne, ale je to oblast, která se nachází v Poruří a je prostě, řekněme, taková průměrná ohledně toho estetického vnímání. Ich habe in Vorbereitung dieses Vortrags einmal im Internet recherchiert, was findet man zum Thema Tourismus und Alleen. Já jsem dělal takovou recherche na internetu ještě před přednáškou, co vlastně na internetu nalezneme k tomu tématu. Aleje a cestovní ruch. An fünfter Stelle sind die Rügener Alleen. A na pátém místě mi vyjeli právě aleje na Rügeně. Das ist wahrscheinlich ein Verdienst von Annette Post. Und pravděpodobně za to und vielen anderen. Asi pravděpodobně za to vděčíme Anetě a možná jiným, možná i panu Menschovi. Ja, das Thema der Wertsetzung von Alleen durch Tourismus ist noch nicht alt. Téma určitého hodnocení nebo dávání Alleen určitou hodnotu v oblasti cestovního ruchu, to ještě není tak zcela staré téma. In einer Diplomarbeit vor einigen Jahren ist dazu recherchiert worden und eine der ersten Fundstellen oder Initiativen, die Alleen touristisch genutzt haben, war hier auch auf Rügen ein Fahrradverein, der Touren organisiert. Zabývala se tím jedna diplomová práce před pár lety, každopádně to bylo i téma jednoho spolku pro cyklisty, které je vlastně sdružení, které zde funguje na Rujaně a ti se tím začali zabývat už v roce 1998.
Jetzt der zweite große Meilenstein ist die sogenannte Deutsche Alleenstraße, ein Auto. Organizovali různé právě trasy cyklistické a samozřejmě takovým milníkem je rok 2006, kdy byla založen vlastně ten projekt Německá alejová cesta. Dies sind zwei regionale Alleenkonzepte, die wir an der Hochschule in Eberswalde mit Studenten gemacht haben. Und aus diesen Beispielen zeige ich. A pak máme ještě dva takové regionální projekty, které jsme dělali se studenty na Univerzitě nebo na Vysoké škole v Eberswaldu. A tomu se ještě asi dostaneme později detailněji. Zunächst noch Beispiele von Alleerouten für Autofahrer. Nejprve k alejím z toho pohledu z automobilu, nebo pro motoristy, řekněme. Diese deutsche Alleenroute, glaube ich, kennen Sie, deshalb brauche ich das nicht weiter erläutern. Myslím, že tu německou alejovou cestu asi znáte, tak asi nemusím tomu nic vzpomínat. Tam bude hlavně řeč, aby spojila vlastně část Bins, Bergen, Straßburg. Hier wäre, glaube ich, interessant, so etwas auszudehnen auf ganz Europa. Myslím, že by bylo určitě zajímavé to rozšířit na celou Evropu. Ein weiteres inzwischen gut entwickeltes Projekt ist die sogenannte Lippische Alleenstraße in Nordrhein-Westfalen. Lippische Alleenstraße, auch basierend auf einem Alleenkataster. Und Sie finden Informationen im Internet hierzu. Ten projekt využívá katastr alejí země Severního Porýní ve Spálska a tady je adresa, kde se můžete více o tomto projektu informovat. Jetzt gehe ich aber im Schwerpunkt auf Fahrradtourismus ein. Ale pojďme spíše k cykloturistice. Das ist nicht das, was man unter heutigen modernen Fahrrädern versteht. Takhle si sice moderní kolo nepředstavujeme už. Aber es macht deutlich, Fahrradverkehr ist gar nicht so alt. Hat sich eigentlich sogar erst später entwickelt als der Autoverkehr. Aber ona ta cykloturistika nebo cykloturismus vlastně nemá zas až tak dlouhou historii. Kola se začaly používat až později než auta. Das ist das erste Fahrradrennen in den USA 1879. Der první závod kol v USA z roku 1879. Aber heute ist Fahrradtourismus ein wichtiger Bestandteil des Tourismus, der Wertschöpfung auch im Tourismus. Cyklotouristika auch v současné době představuje důležitou a velkou část obecně cestovního ruchu. Dies sind Zahlen vom Bundesministerium für Wirtschaft von 2009. Tady máme data z roku 2009 z Ministerstva hospodářství. Es unterschieden Radurlauber und Radausflügler, also auch Urlaub ist mit Übernachtung. Ten první graf nám ukazuje dovolenou na kole a ten druhý graf se zabývá pouze výlety na kole. To první je tedy s přenocováním. Cca 65 euro gibt jeder Radfahrer pro Tag aus in Deutschland. Každý cyklista denně vydá asi 65 euro, je to teda údaj na hlavu a den. Und bei den Ausflüglern, das sind ja häufig nur Halbtagesausflug, sind es 16 Euro. A ty cyklovýletníci, řekněme, ty vydají denně asi 16 euro na hlavu. Und wenn man das insgesamt betrachtet, sind es in Deutschland 3,8 Milliarden Euro pro Jahr durch Fahrradtourismus. Dohromady ale je to ročně v celém Německu 3,8 miliardy eur, které věnují cyklisté. Die Zahl ist von 2010 und die Wachstumsraten sind nach wie vor sehr hoch. Bei 5%, zwischen 5 und 10%. Pro které utratí cyklisté. To jsou data z roku 2010, ale ten trend je stále stoupající nebo stále vysoký.
Ja, jetzt zeige ich das Beispiel eines Fahrradwegekonzeptes, was im Rahmen einer Diplomarbeit entwickelt worden ist. Ja, bych vám nyní chtěl představit jednu koncepci, která byla vytvořena v rámci diplomové práce. Die Idee war für Berliner Bevölkerung ein Angebot zu schaffen im Norden Berlins mit dem Fahrrad angebunden an die Bahn Ausflüge machen zu können. A sice ta myšlenka té práce původně byla vytvořit nějakou koncepci pro cyklisty v severním Berlínu, a sice tak, aby oni mohli i navázat potom na železniční spojení. Und die Aufgabe ist es, sowohl die Qualität der Wege, die Befahrbarkeit der Wege zu recherchieren, als auch die Qualität der Landschaft und natürlich der Alleen. V rámci té diplomové práce se řešila jednak kvalita těch cyklostezek, ale i kvalita krajiny, kterou ty cyklostezky procházejí. Und wenn der Diplomant Herr Göke damals 2010 die tolle Datenbank von Herrn Henschel gehabt hätte, dann hätte er es sehr viel einfacher gemacht. Weil im Grunde geht es ja darum, eine Route zu definieren, die einerseits schöne Alleen beinhaltet und auf der anderen Seite Fahrradwege darstellt. Und ich nehme an, Sie haben auch die Daten für Fahrradwege und Wegequalitäten in Ihrer Daten. Jinak jde o to, aby se v rámci nějaké trasy tedy propojily cyklostezky s nějakou pěknou krajinou, tedy v tomto případě s alejemi. Myslím, že i na těch portálech nebo v rámci těch systémů, které nám pan Jenšel ukázal, že tam asi jsou také informace pro Aber auch wenn man so eine Datenbank hat, ist es wahrscheinlich notwendig, auch die Route abzufahren und zu kartieren, weil nicht alle Details findet man in der Datenbank. Aber ich würde mir also die Datenbank in der Disposition sicherlich je vhodné přeci jenom tu trasu potom nějakým způsobem tedy vytýčit a projet si zmapovat, protože určitě tam nebudou všechna zajímavá data. Dies ist zum Beispiel eine schöne Pappelallee, Populusallee, aber sie ist nicht gut geeignet für Fahrradfahren. Tohle je například krásná Popolová alej, která ale není úplně nejvhodnější pro cyklisty. Ja, aufgrund des Zustandes des Weges. Na základě té cesty. Das gleiche gilt für diese Straße, auch typisch für die DDR-Zeit. Ich glaube, das haben Sie auch in der Tschechischen Republik, diese Betonwege. Nebo stavu té cesty, a to je další příklad. Takové cesty pocházející z bývalého NDR. Myslím, že i v Česku ještě máte takových betonových cest nebo cest s těmi betonovými deskami. Die Benutzbarkeit von Straßen ohne separaten Fahrradweg ist sehr unterschiedlich. Das hängt von der Verkehrsmenge ab. Zda cyklisté využívají pouze cyklostezku nebo silnici, kde probíhá normální doprava, záleží samozřejmě hlavně na tom, jak frekventovaná ta silnice je. Es gibt keine strikten Grenzwerte, ab der man sagen könnte, die Straße ist geeignet oder sie ist nicht geeignet. Neexistují nějaké limity, které by říkaly přímo, že ta silnice je vhodná nebo není vhodná pro cyklisty? Herr Güke, der Diplomant, hat damals in seiner Diplomarbeit empfohlen, Straßen mit maximal 3 Fahrzeugen pro Minute einzubeziehen in die Route. Tehdy ten Diplomant, pan Güke, doporučil maximálně 3 auta za minutu, takovou frekvenci maximálně začlenit do té trasy. Aber da wären im Grunde die Fahrradverbände gute Partner. Ne? Es gibt den ADFC, Allgemeinen Deutschen Fahrradclub, der wahrscheinlich auch Empfehlungen inzwischen dazu hat. Aber es gibt damals auch ADFC, vlastně cyklistický klub, který určitě bude mít nějaká současná další doporučení. Eine weitere Sache, die Fahrradrouten attraktiv machen, Alleenrouten für den Fahrrad, ist neben der Ästhetik,
der Schönheit der Bäume, auch der Genuss der Früchte, Kirschallee im Herbst. Kromě estetického požitku, který cyklisté mají v alejích, tam je ještě další výhoda, a sice, že si mohou ochutnat ty plody. Tady máme krásnou třešňovou alej. Es gibt inzwischen eine Homepage in Brandenburg, ich weiß nicht, ganz Deutschland, glaube ich. Die heißt Mundraub. Mundraub? Und da sind alle Fruchtalleen eingetragen. Existuje v Německu dokonce i taková databáze, kde jsou uvedeny právě všechny ovocné aleje, kde si lidé mohou právě užít i toho sladkého ovoce. Unglücklicherweise werden die Früchte nur genutzt, aber die Bäume werden nicht gepflegt. Bohužel se potom ty stromy často, ty plody často jedí, ale o ty stromy se zase až tak nepečuje. Das war früher anders. Früher wurden die Obstalleen verpachtet und dann konnte man das Obst benutzen. Aber man musste die Bäume auch in Stand halten. To bylo jiné, že ty stromy se pronajímaly a vlastně se to i se o ty stromy i pečovalo a ty to ovoce se i využívalo jinak. Eine zweite wichtige Frage ist. Es gibt eine Frage. Okay. Ja, jsem chtěla uvést, že u nás teda je to velmi podobné, ale chtěla jsem se právě zeptat, jak to v Německu vypadá s diskusemi ohledně zdraví, jak vypadá to ovoce. Sie meinen Schadstoffe durch den Autoverkehr? Der BUND, eine Umweltorganisation, hat das untersuchen lassen. No, tak ten německý svaz Bund nechal prověřovat tyto plody. Und an den meisten Straßen ist das Obst unbedenklich. A na většině silnic to ovoce je nezávadné. Bei den relativ wenig befahrenen Straßen kann man das Obst essen. Na relativně méně frekventovaných silnicích je možné bez nějakých obav to ovoce konzumovat. In den 1980er Jahren war Blei ein Problem. Mm. V 80. letech samozřejmě bylo problémem olovo. Aber das Benzin enthält kein Blei. Ale teď už máme bez olova na tu benzín, tak už to není takový problém. On myslí lidí, tohle to přetrvává. Všichni si to olovo tam přistoupí. Já jen Ja. U nás je taková diskusie o bezpečnosti, že teď ty auta jsou odstavené na hranici, velakrát ty lidé sbírají to ovocie, či byla uvedená nějaká statistika nebo nějaký výzkum o nehodovosti, právě který sbírá takovéto ovocie, ale to tiež u nás policajti a cestáři nepříliš ani vidí, keď ti lidé sbírají ovocie na hranici. Auch das hängt ab von der Straßenkategorie. Ist es eine große Bundesstraße oder eine kleine Gemeindestraße? Taky to záleží na kategorii té silnice, no, zda to je ta spolková rychlostní komunikace nebo komunikace nižší kategorie. Ein weiteres wichtige Frage oder oft auch Konflikt ist Feldsteinpflaster. Es ist wunderschön, es ist, gehört auch zur Landschaft in Mecklenburg-Vorpommern, genauso wie in Brandenburg. Aber die Straßen sind nicht befahrbar mit dem Fahrrad. Pro cyklisty i ta stará dlažba představuje docela problém. Ona je sice krásná, ale pro cyklisty na Klenbursku, předním Pomořánsku nebo i v Rajnbursku prostě není vhodná. Aber das ist auch keine Lösung. Ale tohle také není řešení. Deshalb gibt es inzwischen gute Kompromisslösung. Ale my už jsme přišli i na kompromisní dobrá řešení. Das ist bezeichnet man als Adaption in der Denkmalpflege. My tomu říkáme přizpůsobení se nebo adaptace.
Also Anpassung in historischen Struktur an neuen Funktionen. To znamená přizpůsobení nějaké staré struktury nové funkci. Das ist der europäische Fahrradweg von Südfrankreich, Calais bis Königsberg. No, tak tohle je třeba ukázka silnice, která vede z jižní Francie, z Calais až do Kaliningradu. St. Petersburg. Do Petrohradu. Ja, wenn man mal zusammenfasst, welche Kriterien kann man heranziehen, um Allee-Routen für Fahrradfahrer zu finden, dann ist ein wichtiger Kriterium verkehrsarme Straße oder ein eigener Fahrradweg. Kdybych tady měl shrnout pro cyklisty taková důležitá kritéria, tak je to za prvé málo frekventovaná komunikace. Die gute Befahrbarkeit des Weges, die glatte Fläche. Vozovka musí být rovná, to znamená, musí se to dobře jet. Weitgehend lückenlose Alleen. Aleje, které nemají mezery. Eine attraktive Landschaft. Attraktivní krajina. Es sollten auch dazu ergänzende Attraktionen sein für Zielgruppen, weil die Allee ist ja nicht das Einzige, weshalb man eine Fahrradtour macht. Měly by tam být ještě další atrakce na té cyklostezce, protože aleje nejsou tím jediným, za čím cyklisti jezdí. Also beispielsweise in Rügen wäre das natürlich das Wasser, das Meer oder die Herrenhäuser, ne? Die Schlösser. Na Rujáně by to bylo třeba moře, anebo také různé zámečky nebo různá sídla. Wichtig ist auch eine touristische Infrastruktur, Cafés und Restaurants. Důležitá je také turistická infrastruktura po cestě, to znamená kavárny, restaurace, hospody. Weil nur dann, wenn man solche Infrastrukturen hat, hat man auch regionale Wertschöpfung. Protože teprve tehdy vlastně i toho regionu přinese další hodnoty a příjmy. Es gab in den Anfängen, nachdem die Mauer gefallen ist, nach 1989, Befragungen der Berliner, wie viel Geld sie bereit sind, jeden Tag auszugeben. Und da hat man festgestellt, sie waren viel mehr Geld bereit auszugeben, als sie ausgeben konnten, weil es nichts gab, wo sie etwas lassen konnten. Do berlínské vlastně se ptali Berlíněnů, kolik jsou ochotni denně utratit. A oni byli ochotni utratit daleko více, než měli možnost utratit, protože těch možností zkrátka nebylo dost. Weiteres Kriterium ist bei Fahrradalleen Anschluss an einen Bahnhof. A také takovým důležitým kritériem pro ty stezky, cyklostezky v alejích, je přítomnost napojení na železnici. Und im Allgemeinen sollte die Route zwischen 20 und 60 Kilometer liegen als ein Schulter. Taková cyklotrasa ideálně by měla být dlouhá 20 až 60 km. In Zusammenarbeit mit dem Landkreis Barmen, nördlich von Berlin, haben wir zwei Routen konzipiert. Zemským okresem Barmen, protože severně od Berlína, vytvořili dva takové koncepty. Eine sogenannte Familienroute. První se týká takzvaných cest pro rodinu, nebo tras pro rodinu. Also die auch für Kinder attraktiv ist. Které by byly zajímavé, lákavé i pro děti. Und eine sogenannte Kultur- und Heimatkunde-Route. A ty druhé se týkaly kultury a historie toho okresu, toho místa. Bei der Kinderroute ging es darum, zum Beispiel einen Zoo einzubeziehen. U těch tras pro děti šlo především o to, aby tam byly takové atrakce, jako například zoologická zahrada. Und bei der Kultur- und Heimatroute dann eher um die Schlösser und Herrenhäuser. A naopak u těch druhých tras věnovaných spíše dospělým šlo o to, aby po cestě byla například nějaká ta panská sídla. Der Tourismusverband im Landkreis Barmen bewirbt dieses Thema Allee im Landkreis inzwischen sehr aktiv auf seiner Internetseite und bietet das an.
tento svaz krajské v okrese Barnim byl velmi aktivní a tyto nabídky uvažené také na internetu. Das ist ein Auszug aus der Homepage, wo dargestellt ist die Länge der Route und die Attraktionen für den Lachfisch. A tady vidíme ukázku z jejich webové stránky, kde je ta trasa popsaná, včetně její délky a co je kolem vidění. Ja, ich komme dann zum Fazit. A nyní tedy schrnutí. Alleen sind bedeutsam als Bestandteil einer schönen Landschaft. In jedem Fall. V každém případě jsou ale neoddělitelnou součástí krásné krajiny. Wenn man spezielle Alleentouren konzipiert, dann ist es wichtig, die Verkehrsmittel und Zielgruppen spezifisch zu entwickeln. Když vytváříme ty cesty skrz aleje, je důležité zohlednit jednak, jakým dopravním prostředkem se má přes ty aleje, po těch alejích jet a jaké cílové skupiny se to bude týkat ta cesta. Und ganz besonders der Fahrradtourismus hat eine sehr hohe Wachstumsrate in Deutschland. Ich glaube aber, das gilt auch für andere Länder. Und die regionale Wertschöpfung ist höher als beim Autotourismus. Velmi důležitý tady v tom ohledu je cykloturismus, nebojte, neustále narůstá v Německu, ale já si myslím, že podobná situace je i u vás v České republice a je velmi důležitý pro region, neboť tam může vytvářet nové hodnoty. Herzlichen Dank für die Aufmerksamkeit. Srdečně děkuji za pozornost.